Dobrý den, já jsem Martina Holubářová a tohle je moje historicky první video, které natáčím na YouTube. Moje osobnost se skládá z takových 3 hlavních oblastí. První oblastí je to, že jsem hlavně máma. Je to moje největší role, kterou se teď snažím naplňovat. Mám dceru Elišku, které je v současné době 6,5 roku, a syna Radima, kterému je 3,5. Obě 2 děti mám trvale doma, nechodí do školky, Eliška nepůjde ani do školy, bude se učit doma, což dělá i doposud, dělají to tedy obě 2 děti. A navíc mají od malička atopický ekzém, takže musím řešit jejich stravování, jejich dietní omezení, kdy nemůžou jíst mléčné výrobky, ani nic, co je obsahuje, kakao, citrusy a mák. Když pak čtete složení různých potravin, tak se nestačíte divit, v čem všem se tyhle alergeny nachází. Mojí druhou rolí je to, že jsem porodní asistentka. Práce porodní asistentky mě velice naplňuje, dělám ji hrozně ráda. Jsem porodní asistentkou od roku 2007. Začala jsem pracovat v malé nemocnici, do které jsem docházela v rámci vysokoškolského studia i na praxi. Pak jsme se přestěhovali a nastoupila jsem do velké fakultní nemocnice, kde jsem málem vyhořela, ačkoliv jsem pracovala na novorozeneckém oddělení, kde si každý řekne práce s miminky, to je nádhera. Byla to nádhera, ale nějak jsem ten systém nedávala, nezvládala. A skončilo to tak, že mě osud zastavil mě rozjetou v autě, kdy jsem jela z práce, a v té době jsem byla na začátku těhotenství, takže jsem pak měla celé těhotenství rizikové, ležela jsem a až do porodu se vlastně nevědělo, co se bude kde dít, ale o tom až někdy příště. V průběhu té mateřské nebo rodičovské dovolené jsem nemohla se věnovat jenom dětem a odskakovala jsem si na předporodní kurzy, které jsem dělala, a cvičila jsem ještě s těhotnými ženami. A pak pozvolné děti rostly. Bylo potřeba, abych se víc zapojovala do rodinného rozpočtu a navíc jsem i sama chtěla. Takže jsem se pokoušela spojovat ten rodinný život s těmi dětmi doma a odskakovala jsem si jako soukromá porodní asistentka k těhotným ženám, na předporodní kurzy, na individuální cvičení, na laktační poradenství a doprovody k porodům do porodnice. Na konci loňského roku mě ale zastavilo moje vlastní zdraví, kdy jsem vlastně přišla o sluch. Není to, že jsem úplně ohluchla, ale mám nějaké zbytky sluchu. Slyším tedy hlasitá slova a hlasité mluvení, naštěstí i telefon jde dát nahlas, takže zvládám i telefonovat. Ale musela jsem přestat dělat svoji práci, protože porodní asistentka musí mít všechny smysly plně v kondici, aby mohla ženám poskytovat kvalitní služby. Zhroutil se mi svět, úplně všechno pro mě přestalo existovat, protože to pro mě byla veliká rána, velký zásah do toho, jak jsem to cítila, jak jsem to dělala ráda. Navíc jsem měla 3 klientky v období před Vánocemi a po Vánocích s termínem porodu, kterým už prostě zbývalo pár dní do porodu a musela jsem jim ze dne na den odříct služby, které jsme si dopředu slíbili. Bylo to pro mě velmi emotivní období a jsem hrozně ráda, že už ho mám za sebou. Protože ale z mé situace momentálně není žádné východisko a rozhodla jsem se proniknout do online světa, protože mě prostě nejde skončit s prací porodní asistentky. Já prostě porodní asistentka jsem, ty zkušenosti, znalosti, vědomosti, ty mi nikdo nevezme, to jsem prostě já, a proto potřebuju tu svoji práci šířit nějak dál, alespoň tím online prostředím, a myslím si, že díky online prostředí se pak ty informace ode mě můžou dostat k lidem, ke kterým by se normálně nedostaly. Takže jsem natočila předporodní online kurz, město Návod na porod,
A v něm se snažím říct, jak ten porod probíhá, jak to postupuje, jak se pozná začátek porodu a tak dále a tak dále. Tak mojí třetí rolí, třetí náplní mého života je to, že já jsem já. Snažím se sebe poznávat, snažím se do všech těch dalších aspektů života dávat kus sebe, žít naplno a pořád za těch už hodně let se snažím nacházet nějaké nové stránky sebe samé a nějak se v tom zorientovat, nějak dát tomu životu řád, nějak najít tu svoji cestu nebo po ní hrdě aspoň kráčet a mít otevřené všechny ty smysly a všechny ty radary na to, co bych si mohla ještě přitáhnout do života, co by mě mohlo v mém životě pomoct a i to zprostředkovávat dál a pomáhat tak dalším lidem, protože vztahy, psychologie, to je můj obrovský koníček a velká vášeň, kterou prostě to nejde nebýt já, abych neviděla všechno jako v nějakém komplexu, že se neumím zaměřit jenom na jednu jedinou věc a tu nějak řešit, ale že vlastně tu jednu věc vidím v takové mozaice ve velké skládačce a snažím se to tomu člověku ukázat, jestli to tak je, není. A jsem hrozně ráda, když si na ten člověk vlastně přijde sám, že já jsem ten, který ho navede, provede, ale neřeknu mu, musíš dělat tohle, nedělej tamto a tak, ale spíš to jsou takové typy ode mě, které mají toho člověka navést tam, kam on sám chce. Takže tohle to jsem já bych mohla asi o svém životě vyprávět hrozně moc a hrozně moc dál, proto i se vrhám na cestu YouTube a myslím si, že těch oblastí, o kterých mám co říct, tak je hrozně moc. Budu do toho dávat sebe, protože mi to ani jinak nejde a pokusím se vám odkrýt nějaké svoje životní zkušenosti i moji životní náplň a pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak je ráda zodpovím. Ještě asi na úplný závěr, říká se o prvním natáčeném videu, ať se umístí kamkoliv, že je strašné, příšerné a otřesné. Takže se moc těším na to, až se na tohleto video budu dívat, až budu mít 100 nebo 200 natočených a budu se tady tiše tomu smát. Zatím jsem ze sebe dala úplně všechno a tohle je maximum, který teď ze sebe umím dát.